Jsem tady s trenérem Karlem Sochorou. Jak hodnotíte dnešní zápas? Tak já můžu být maximálně spokojený jenom s výsledkem, jinak se hrou moc nejsem spokojený, protože co jsme zahazovali za šance, to je až neskutečné. Doufám, že jsme si to vybrali a že příště to určitě zlepšíme. Tu koncovku finální fázi, to bylo dneska velice špatné. My můžeme první poločas rozhodnout úplně v klidu si zahrát. Nakonec se tu třepeme, nechci soupeře nějak podceňovat, ale jako soupeře opravdu, který jsme mohli už první poločas rozhodnout, mohlo se prostřídat, v chuti jsme si mohli zahrát, takže za mě je pozitivní jenom ten výsledek, ale se hrou určitě nejsem spokojen. Dobře, děkujeme za rozhovor, snad se příště bude dařit. Jsem tady s Maxem a s Kubou. Jaká byla dnešní premiéra a jak hodnotíte zápas? No to já hodnotím velmi pozitivně, protože mi přijde, že jsme zahrali dobrý zápas a byly nějaké hrubky, ale tak dalších zápasů se to může napravit. A jak to hodnotíš ty? Tak měli jsme tam šance a beru to pozitivně. Tak doufám, že se vám bude do budoucna dařit. Děkuji za rozhovor.